To je oficiálně hlídka Sirenheadů. Támhle koukaj a... Skrce. Jdeme! Hrozně se rád vidím, kámo, máme velký problém se Sirenheadama, koukej na to. Určitě víte z prvního dílu, že jsme šli ve stejových šlépějích a šli jsme lovit Sirenheady. Jenže chytili mě, svázali mě a tam v tom lese mají 1+1 kuchyní koupel byt. Fakt jako je to šílený, pomoct mi z toho se nějak dostat. Já to zkusím obrousit o svůj merch. Handys.cz, kupujte. Každopádně, odpoledne mě volal Stay, nevím co chtěl, ale asi taky bylo lovit, takže já mu teďka zavolám a uvidíme, co mi řekne. Handysi, unesl mě sírový had, potřebuju pomoct, vím, že tam někde venku si, vím, že mě slyšíte, kluci, pomozte mi, potřebuju. Jsi v pohodě? Ticho, jsi dobrý? Dělejte, makejte! Stay! Dostali ho. Oni ho dostali! No což je strašně, to je strašně špatný, ale... Dámy a pánové, jdeme najít Steje. Jdeme! Tohle je Vyjezat Nature a sledujete lovení Sirenheadů 2! Takže dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Vyjasat Nature Sirenhead lovení 2. Dnešním úkolem je zachránit Stay Style 12, který byl unesen tímto kultem Sirenheadů. Moment, mám brouka v uchu. Dobrý, jdeme dál. V minulém díle lovení Sirenheadů jsme si představovali, jak vypadá cca rozmnožování Sirenheadů. Viděli jste, že jo, vajíčka, zárodky. Tohleto už jsou uzrálé zárodky Sirenheada. Jediný, co stačí, je, aby tady teďka prošla samice, sundala gatě a takhle se otřela o to, nablízá to do sebe a takhle vzniknou malý Sirenheaďata. Jelikož už vím, kde mě uvěznili, mají krásný příbytek, plnou ledničku šunky, fakt super, my je dneska lapíme. Dámy a pánové, jestli chcete, aby se podařilo lapení Sirenheadu, musíte na tomhle videu dát like a musíte mít odběr na mým YouTube kanále. No a jestli chcete, abychom zachránili Steje, musíte mít odběr na Stejovém kanále. Jakmile ho tam nebudete mít, nenajdem ho a jakmile nebudete mít odběr na tomhle kanále, umře ti babi. Tak jdeme! Kao, mě došla stamina. To by taky možná bylo dobrý zmínit. Sirenheadi jsou radioaktivní. Víceméně Sirenheadi nemají pindory. Oni mají obrovský uranový kopita. Fakt mi je už jako trošku blbý, jak tady vstupujeme do tohohle teritoria. Ale kdybys měl můj merch, tak máš kolem sebe zářnou auru, která tě ochrání před radioaktivitou a Sirenheadama, takže handys.cz. Oni tu mají prostě miliardu hoven úplně všude. No, Sirenheadi mají velký apetít, oni hodně kadějí. Víceméně tu cestičku si tady uduceli ze svých sraček, musíme to ochutnat. Tenhle ten Sirenheadí trus je méně jak hodinu starý, což znamená, že budou někde v dohlednu. Steji! Slyšel jsi ho? Sergej! Dámy a pánové, pojďte sem, ještě blíž. Tak, teď si rozumíme. Právě se nacházíme na cestě, kterou mě Sirenheadi vtáhli k sobě do baráku, do svého kutlochu, zasmradlavýho, zaprděnýho doupěte. Pokud všechno dává smysl, tak tam je Stay Style a my ho jdeme zachránit. Výbavička jasná, sadoma, co bude dneska. Co ty, Olivander, bojíš se toho? Bojíš se jich? Hej, jako nevím, no, ale přijdeme fakt, že tady to ovzduší je takový jako dost na hovno a... No, je tady hodně hustý CO2. A zároveň mě jako fakt bolí bříško, jakože nevím, jestli to jsou moje... Jestli mě prohání moje kulítko s tatarkou, anebo jestli to je fakt Sirenheadí hovna.
možná ti nakladli vajíčka do hlavy. Kam on to je dost možný, protože jsem měl pocit, že mi něco vletělo do hlavy, když jsem sem prošel. Víš, co je nejhorší na Sirenheadech? Co? To, že prostě cheatujou na survival games. Kámo, tak to jsou zmrdi. Proti třema Sirenheadům jsem včera hrál Bed Wars a tak moc měli killauru, že jsem se naštval a vypnul počítač. Takže nejenom na survival games, ale na všech minihrách vlastně. Ano, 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 přesně tak. Gamers toho durdí 24/7. Tamhle stojí jejich hlídka, vidíš ten posed? Tamhle ten posed vzadu. To je oficiálně hlídka Sirenheadů. Tamhle koukaj a... Skrce. Co se děje, když jsem chtěl dopovědět, no já co vím, ale počkej, já jsem měl pocit, že tam fakt někdo je. To není prdel tohle. Ty prďo, co jako by, tam je? Jakoby viděl, asi jsem ho viděl, ty vole, počkej. Je tam... No. Oni, totiž já mám pocit, že... Kolik je hodin? No je teďka 3 ráno. Ty vole, tak to je přesně čas, kdy oni mají hlídky, že jo? Protože no to je pravda! Na Wikipedii jsem se to dočet. No dámy a pánové, abych vám to vysvětlil, tamhle stojí teda jejich hlídka, oni hlídají a koukají, jestli sem nejde nějaká kořist. A jelikož my jsme se natřeli tím Sirenheadin trusem, tak nás nepovažujou za oběť a považujou nás za jednoho z nich. Už jsme si v prvním díle povídali, jak funguje vábička a tohlesto. Jakmile se potřete Sirenheadin bobíkem, jste v klídečku. A samozřejmě pokud máte merch, tak máte kolem sebe auru a i Mr. Ugvy by žárlil. Takhle nabereš to hovno a takhle se potřeš. Je to šílený, ale funguje to. Nesmí nás poznat. Musíme se nabarvit takhle. Tak, teďka jsme v klidu a mohli bychom asi... Teď tam nejsou už. Jo, asi už to zabalili. Myslíš, že si vzali saky paky? Oni mají obědovou pauzu zrovna teď. Ve 3 ráno. To je pravda. A víš, počkej, víš, to jsem se taky dočetl na Sirenheadí Wikipedii. Pojdej. Že nejradši žerou donaty. Ne, já moc rád do nutky. Ty vole, já taky. A... Počkej. Oni nám chtějí vyžrat všechny donuty, ty kurvy. Počkej, kámo. Vidíš to? To není strom. Tohle to není strom. To je převlečený Sirenhead. Uvězni ho, dělej, skoč po něm. Já si myslím, že to je Sirenhead v hibernaci. Skoč po něm. On se právě má vylínout, ten Sirenhead. Mám ho v klepetech, zmrda. Ty vole, kámo, je agresivní, uteč. Je agresivní, nehibernuje, on jenom měl, on si dával 20 šlofíčka. Tak to jsem nečekal, vypadalo to jako Sirenhead v hibernaci, ale naopak byl to Sirenhead v Amosuitu, jenom maskovaný. Já jsem si asi něco udělal s nohou. Tam to už ti Sirenheadi chtějí vtáhnout do jejich chýše jenom. Podle mě se k tomu stejově dneska nedostaneme, ale nesmíme to vzdávat, dámy a pánové, koukejte s náma dál. My ste je najdeme a zachráníme, jinak nejdeme domů. Pomoc! Kámo, co děláš, ty vole? Ty jsi úplně 30 metrů nad zemí, jak se sem dostal? Nacházíme se kousíček od jejich doupěte a jeden tady proběhl po 4 jak Siren Pass. Siren Pass. Jak Hound tady proběhl, tak jsem se prostě schoval a přežil jsem. Ty, kde jsi byl? Ty jsi lelkoval. Já jsem potřeba se vyčůrkat. Ty jsi byl čůrat, no já jdu taky. Označkujem teritorium. Tohle je oficiálně moje bydliště. Pokud jste viděli Stranger Things, tak víte, že Demogorgoni mají svoje předstádium Demopsy. Tak Sirenheadi mají předstádium Sirenhoundi. Hound je anglicky naštvaný pejsek. Takový ten raťafák. Vidíš tamhle to v té dálce, takový ten černý spot. Kámo, co je? Dupíče, to je ale mega creepy, jakože... To je to jejich doupě. To je to jejich doupě. A tam si myslím, že držej steje. Tam podle mě držej steje. Já se mu snažím volat, ale nezvedá to. Hej, a to je fakt jako hodně creepy. Já to nechápu vůbec, to vypadá fakt jak vstup do pekel. Ona to furt nahrává. Dámy a pánové, absolutně nechápu, co se stalo, ale... Oli zmizel. A vidíte to taky tamhle vzadu?
Siren Head, do prdele, do prdele. We'll be right back.